proč takhle ležíš na zemi? V leže se hvězdy dobře pozorují. Podívejte na tamty. Představte si, že spojujete body. Tomu se říká velký vůz. Ano, a ty dvě hvězdy na konci směřují k polárce. Páni, polárko, polárko, jsi daleko či blízko? Dostanem se tam autem. Ne, Pepo, protože hvězdy jsou moc daleko. Jsou ještě dál než plášť, tati. To ano, ale přes dalekohled to vypadá, že jsou blízko. My máme nějaký dalekohled, tati. Ne, ale dědeček má výborný dalekohled. Můžeme zajet k dědečkovi, prosím. Už je moc pozdě. Možná, že teď pro jednou můžeme, tatínku. Hurá! Tohle je poprvé, kdy jsou Pepa a Tom v noci v autě. Podívejte, následujeme polárku. Polárko, polárko, ozáříš na celý svět, ukážeš nám, kudy jet. Pepa a Tom dorazili k dědečkovi a k babičce domů. Poslouchejte, doufám, že děda s babičkou ještě nešli spát. Co se děje? Co tu děláte takhle pozdě v noci? Chtěli bychom vidět hvězdy. Pepa a Tom doufali, že by se mohli podívat přes dalekohled. Ach tak, dobrá. Tak všichni za mnou na střechu. Tady mám. Pepa miluje míchání. Tom chce taky. Díky, Tome, to by s mícháním stačilo. Tak, tatínkův čokoládový dort. Hurá! Tak a teď to musíme upéct v troubě. Mami, můžu olízat lžíci? Ano, můžeš olízat lžíci a Tom může vylízat misku. Jupi! Pepa a Tom milují těsto na čokoládový dort. Chudák tatínek, přijde o tu legraci. Mami, můžu zavolat tatínkovi a popřát mu všechno nejlepší? To je výborný nápad. Tohle je kancelář, kde tatínek pracuje. Haló, tady pan Zajíc. Mohla bych mluvit s panem Pašíkem, prosím? Někdo ti volá, Pašíku, vypadá to naléhavě. Haló, u telefonu Pašík. Všechno nejlepší, tati. Všechno nejlepší. Haha, děkuju, Pepo. Nepřijeď moc pozdě, tati. Ahoj. Ahoj. Všechno nejlepší, Pašíku. Hihi, děkuju. Ještě jednu věc musíme udělat, než tatínek přijede. Ano, překvapení pro tatínka. Šššt. Tome, pamatuj, je to tajemství. Pepa a Tom mají kyblíčky s vodou. Maminka má balonky. Zajímá mě, co to bude za překvapení. Tatínek je doma! Honem, zpátky domů. Tatínek přijel z práce. Poslouchejte zvuky přírody. Co je to, tati? To je cvrkání cvrčků, Pepi. A co je tohle? To je sova. Podívej, tamhle je. Páni! A co je tohle za zvuk? O, to nevím. To je tatínkovo bříško. Kručení v mém bříšku je jeden z nejlepších zvuků přírody. Znamená to, že je čas se najíst. Rajskou polévku mám ráda. To já také. Oh, tohle je další z tatínkových zvuků přírody. Cože? Honem, děti, dostanu. Je čas jít spát. Všichni se tam nevejdeme. Ten stan je moc malý. To bude dobré. Běžte dovnitř. Posuň se dál, maminko. Tati, ty jsi moc veliký. Nevejdeme.
Podívej se sem. Nevadí, stejně spím raději venku. Dobrou noc, tatínku. Dobrou noc, tati. Dobrou. Dobrou noc všem. Maminka s dětmi spí ve stanu a tatínek spí venku pod hvězdami. To je krásné kempování, spát pod širým nebem s hvězdami nad hlavou. Řekl bych, že to přece jen nebyl tak dobrý nápad. Je ráno. Tati, ve stanu bylo krásně útulno. Kde je táta? Tatínek je pryč. Chudák tatínek, určitě mu byla zima a vlhko. Ale kam se jen poděl? Co je to za zvuk? Zní to jako chrápání. Pepa a Tom dojídají snídani. Co je to za zvuky? To je pan Bík, popelář. Dobrý den, pane Bíku. Dobrý den, přeji. Musím pryč. Mám těch popelnic hodně. Naschledanou. Naschle. Pan Bík nám vždycky vysypává popelnice. Dobře, jdu uklidit věci od snídaně. Můžeme ti pomoct, mami? Ano, můžete. Vyhodíme tyhle prázdné lahve do popelnice. Pepo, počkej. Co je? Nevyhazujeme lahve do popelnice. Můžou se zrecyklovat. Co to znamená? Všechny věci, které se nedají znovu použít, vyhazujeme do popelnice pro pana Bíka. Ale věci, které se dají znovu použít, dáváme do košů na tříděný odpad. Ten červený je na papíry, modrý je na plechovky a zelený je na lahve. Pepo, ty máš láhev, tak který pak koš použiješ? Ten zelený. Ano. To je legrace. Tak, teď je řada na Tomovi. Najdeš někde noviny do červeného koše? Tom chce zrecyklovat tatínkovi noviny. Počkej, ještě jsem si ty noviny nedočetl, Tome. Vydrž minutku. Tak dobře, tady je máš, Tome. Noviny patří do červeného koše, Tome. Teď máme vytříděných dost věcí, abychom mohli zajet do sběrného dvora. Hurá! Tak jedeme! Tohle jsou Péťa a Dany. Ne. Ahoj, Pepo. Můžeme dál? Promiň, Dany, ale do našeho domečku můžou jít jenom holky, protože kluci jsou moc hluční. A kazí všechny čajové párty. Ale Tom a Ryša jsou taky kluci. Ano, ovšem. Promiň, Tome, tenhle domeček na stromě je jenom pro holky. Co se stalo? Holky nás nechtějí pustit do jejich domečku. A to není fér. Myslím, že vám můžu pomoct. Pojďte se mnou. Teď si spolu můžeme udělat prima tichý čajový dýchánek. Co je to za kravál? Tak, teď i vy, kluci, máte svůj vlastní domeček a navíc je s padacím mostem. Je, máme hrát. Děkujeme, dědečku. Můžeme jít dál? Ne, to je klučičí domeček. Je jenom pro kluky. Ale já miluju hrady, kluci. Hrady nejsou tak dobré jako domečky na stromech. Pojďte, holky. Já králem jsem hradu. Každý hrad má svoji vlajku. Fajn. Oni mají vlajku. My nepotřebujeme hloupou vlajku. A tady je babička. Ahoj, děvčata. Potřebujete něco? Vlajku, prosím. A musí být lepší, než je ta vlajka kluku. Uvidím, co zvládnu. Já králem jsem hradu. Každý pěkný hrad potřebuje telefon. Podrž to.
mináčku, možná začala být hra až moc tvrdá. Promiň, Tomášku. Mám nápad, postavíme sněhuláka. A tak děti staví sněhuláka. Nejprve udělají tělo. Tak a tohle bude tělíčko sněhuláka. Tohle bude hlava sněhuláka. A teď musíme udělat ruce, oči a pusu. Tom našel pár klacíků sněhulákovi na ruce a Pepa našla pár kamínků sněhulákovi na oči a pusu. Bude mu to slušet. Teď mu musíme udělat nos. Pepa přinesla mrkev na sněhulákův nos. Tak a je to. Sněhulák vypadá vesele, ale možná je mu trošičku zima. Potřeboval by nějaké šaty, aby se zahřál. Tomík našel nějaké oblečení, takže sněhulákovi bude teplo. Sněhulák má na sobě čepici, šálu a rukavice. Mami, tati, pojďte se podívat. Maminka má na sobě také čepici, šálu a rukavice. Tohle je ten nejlepší sněhulák, jakého jsem kdy viděla. Zdá se, že tatínkovi je zima. Nemá totiž ani čepici, ani šálu, ani rukavice. Tomík našel druhé vodítko. Značky ve tvaru šipek. Podívejte, ukazují tímhle směrem. Děti spěchají po šipkách. Pepa našla další vodítko, klíč. Výborně, Pepi. Teď už jen stačí najít truhlu s pokladem a odemknout ji. Ale já už žádné značky nevidím. Neměla by ses podívat ještě do mapy? Vidíš, jsou tam zakreslené dvě jabloně. Tady je nějaká jabloň a tady je taky jabloň. Takže ten poklad musí být tady. Tak se koukneme. Jejda, vypadá to, že tu nic není. Počkat, něco tu je. Jú, poklad! Hurá! A já mám klíč, abych to otevřela. Páni, to snad není možné. Zlaté mince. Ty musí mít ohromnou cenu. Je to něco lepšího. Nejsou to pravé zlaté mince. Jsou to čokoládové mince. A je jich tady dost úplně pro všechny. Hurá! Pepa s Tomem zbožňují čokoládové mince. Ostatně jako všichni. Babi, dědo, tohle je ten nejlepší poklad, jaký jsem kdy našla. Děkuji, dědo. Co je tohle? To je ale hrozná obluda, dědečku. Bluda? To není žádná obluda. To je jen malý šneček. A kam zmizel? Schoval se do své ulity. A on tam bydlí? Ano, je to jeho domeček. Podívej, už zase vylézá. Ahoj, pane Šneku. Dědečku, a má pan Šnek v domečku i postýlku? Ne, Pepi. Kdybych já byla Šnek, tak mám postel. Taky stůl a taky šidly a lednici a určitě televizi. Dědo, a co ti šneci jedí? No, většinou jí moji zeleninu. A nech toho, ty jeden drzý rošťáku. Dědo, Tom a já bychom si chtěli hrát na ty drzé šnečky. Tady ty košíky mohou být vaše ulity.
Tak, a teď vypadáte jako dva malí drzí šneci. Dejte si pozor, teď zbaštím celý dědečkův salát. Jen dál od mých salátů, vy neposlušní šneci. A pozor, když na mě děda křikne, schovám se do svého domečku. Teď určitě vypadám nádherně, tak jako maminka. Pepa našla maminčina líčidla. Aha. Nejdřív trochu pudru. No, skvěle. A teď trošičku rtěnky. To jsem ale krásná maminka, no. Tak jdeme, tatínku. Je čas jít do práce. Maminka pracuje na počítači. Ahoj, Pepi. Ahoj, Tome. Prosím, co jsi říkala? Pepi, říkala jsem jen ahoj. No, já nejsem žádná Pepa, já jsem maminka. O, ano, samozřejmě. Ahoj, maminko. Zdravím. A tohle je tatínek. Pozdrav. A tebe také zdravím, tatínku. Promiň, ale mám ještě spoustu práce. Haló? Ano, udělejte tohle a tamhle to. Ne, děkuji. Pepa si to, že si hraje na maminku, náramně užívá. Ale Tom se začíná trochu nudit. Promiň, tatínku, už to budu skoro mít. Tak, hotovo. Pojď, tatínku, nastal čas, abys trochu pracoval ty. Ahoj, maminku a tatínku. S Bohem. Tatínek kope na zahradě. Ahoj, Pepi, ahoj, Tome. Já nejsem Pepa, já jsem maminka a tohle je tatínek. Tohle je to pravé místečko na náš piknik. Ano! Hoho. To je nádhera být venku. Mohli bychom se proběhnout a zacvičit si. Já se chci najíst a pak si zdřímnout. A určitě nechci tady kolem běhat. Tatínek by se měl proběhnout. Má veliké bříško. Moje bříško není velké. Až později se proběhnu. Přestože nikdo jiný nechce. Pojďme jíst. Dobrý nápad, maminko. Mám hrozný hlad. Jsem nějaký ospalý. Myslela jsem, že ses chtěl proběhnout, tatínku. Později. Podívejte, tamhle je rybníček s kachnami. Mami, můžeme je nakrmit? Ano, naházejte jim zbytek chleba. Pepa s Tomem hrozně rádi krmí kachny. Poslední kousek. Podle mě jim to stačilo. Promiň, paní kachno, ale žádný chleba už nemáme. Kachny by chtěli ještě. Takhle vypadá tatínkovo cvičení. Co? Co pak byste rádi? Pepa vám už řekla, že žádný chleba nemáme. Jednou, kdysi dávno, v jednom zámku žila malá princezna a říkalo se jí ospalá princezna. Tati, a proč se jí tak říkalo? To se dozvíme později. Byla ta princeznička hezká? Ano, moc hezká. Velmi ráda se pořád zhlížela v zrcadle. Jsem převelice krásná. A kdo všechno ještě v tom zámku žil? Dál byl v zámku malý princ, maminka královna
a tatínek král. Správně, ti všichni tam bydleli. A měl ten král veliké bříško? Samozřejmě, že ne, byl moc pěkný, jako já. A dále, tam také žil velký drak. Dinosaurus. Dinosaurus, o ano, nebyl to drak, byl to dinosaurus. Veliký, hrozný, krvelačný dinosaurus. Pro pána, možná nebyl ten dinosaurus až tak strašlivý, tatínku? Promiň, Tome. Ne, tenhle dinosaurus byl velmi mírný. Živil se spoustou trávy. Tatínku. Promiň, to byl ten dinosaurus. Tati, a proč se té princezně říkalo ospalá princezna? Hned k tomu dojdu. Víte, sluníčko zašlo a pak vyšel měsíc a hvězdy. A všichni začali být velmi ospalí. Obloha se začala čím dál víc zatahovat. Přicházela bouře. Pepi, Tome, vzali jste si ze zahrady všechny hračky? Dinosaurus. Dobře, dinosaurus je v bezpečí. Tedy, nechala jsem tedy ho na zahradě, celý se promáčí. Neboj se, Pepi, tatínek ti tedy ho zachrání. Ale pospíš si, tatínku, co nevidět začne pršet. Já se v bouřkách moc dobře vyznám, ještě pršet nebude. Ho-ho. Jak jsem říkal, ještě chvíli pršet nebude. Chudák tedy, je celý promáčený. Ano, ubohý tedy, pojďme ho usušit. Chudinka tedy. Tak a je to, jsi zase suchý. Čík, a co chudák tatínek, já jsem taky promočený. O, omlouvám se, tatínku, také tě osušíme. Tak a je to, tatínku, jsi úplně suchý. Začíná nám pršet do domečku. Na zemi je čím dál víc vody. Pro pána, co si počneme, tatínku? Žádné strachy. Tatínek došel pro kbelík a vypršelo do něj. Výborně, tatínku. Byla to hračka. Cože? Honem, musíme najít něco dalšího na tu vodu. Výborně, Pepi. Byla to hračka. To jsou ale divné zvuky. Neměli bychom se tam jít podívat? Pepi, Tome, vy nespíte? No tohle spí jako dřevo. Takže ten hluk rozhodně nemohli dělat Tomík s Pepičkou. Teď vůbec nic neslyším. Myslím, že opravdu oba dva tvrdě spí. Pojďme se dívat na televizi. Dnes budeme hovořit o růžích. Mám rád pořady o zahradničení. Toto je trnitá růže. Při prořezávání začnete tím, že nejprve odstřihnete horní části. Babičko, Pepi, Tome, máte být v postýlkách a spát. Jenže my nemůžeme vůbec usnout.
můžeme se s vámi dívat? No, možná, když se budete chvíli dívat, začne se vám chtít spát. Hurá! Růže jsou pro náročné zahradníky lahůdkou, ale jsou citlivé na přesazování. Tenhle program je hrozně nudný. V umyvadle našel pavouka. Moc bych chtěl, aby byl pavouk jeho kamarád. Tomášovi se pavouk líbí a pavoukovi se líbí Tom. Pepa si hrozně ráda hraje na to, že je svačina. Kde jsou ty čokoládové sušenky, tatínku? Včera jich tady byla ještě spousta. Omlouvám se, maminko, nejspíš jsem je všechny snědl. Ten náš tatínek. Dobrou noc. Tome, co to provádíš? Máš mi pomáhat se svačinou? Hoho, toho se neboj, Pepi. Prosím, tati, dej ho pryč. Hohohoho, není třeba se plašit. Hele, Tome, také jsi viděl toho pavouka? Dej ho pryč, mám z něj strach. Není třeba se bát, Pepi. Pavouci jsou hrozně, hrozně maličkatí a neublíží ti. Ale neboj se, tatínek ti ho z pokoje vynese. Uá! Ten je ale veliký, vidíte? Já radši dojdu pro maminku. Maminko? Ahoj, pane Štíhlonožko. Pepa je trochu statečnější. Líbí se mu v mém domečku pro panenky. Tak co, děti? Prý jste našli malého pavoučka. Odnesu ho z pokoje, abyste si mohli dál hrát. Mami, jmenuje se pan Štíhlonožka. O! Jasně, hrát na harmoniku je stejně těžké jako hrát na můj bubínek. Tak dobře, zkus to. Tom je vážně malý na to, aby hrál na harmoniku. Tati, jaké další nástroje jsou v té krabici? Lesní roh. Můžu ho vyzkoušet? Musíš do něj pořádně fouknout. To není ten správný zvuk. Na to nejde hrát. Kdysi jsem na něj hrávala. To určitě není ten správný zvuk. Ho, ho, ho. Nejspíš je na to potřeba někdo velký a silný, jako třeba já. To také není ten správný zvuk. Pepa má pravdu. Vážně na to hrát nejde. To nevadí, tatínku. Tak zůstaň u své harmoniky. Na tu hraješ moc hezky. Ho, ho. Při vší skromnosti uznávám, že na ní hraju opravdu pěkně. A já budu hrát na housle. A já na svůj bubínek. Maminka zahraje na housle. Tatínek na harmoniku. Pepa na bubínek. Ale na jaký nástroj bude hrát Tom? Tomáš hraje na lesní roh. Na ten roh nedokázala zahrát ani maminka, ani tatínek. Dokonce ani mně to nešlo. Ale Tomíkovi se to podařilo. Tatínek má teplou mídlovou vodu, aby auto umyl. Ho-ho. Tatínek myje střechu. Maminka myje kapotu. Pepa myje dveře. A Tomáš chce mít okna. Ale je na to ještě moc malý. Chudáčku, Tome, počkej, pomůžu ti.
Tomovi spadla mycí houba do louže. Tome, ty to auto zase celé zamažeš. Ukaž, já to umeju. Pepi, nepoužívej tu. Je špinavá. Jejda, jejda. Pepa polila tou špinavou vodou celé auto. Nevadí. Vezmeme zahradní hadici a celé to smijeme. Ano, ano. Můžu ji držet? Pepa drží hadici a tatínek pouští vodu. Kde ta voda je? Přestaň! Promiň, mami. Tatínku, prosím tě, vypni tu vodu. Jen žádnou paniku. Pro pána, všichni jsou mokří. Hlavně, že je auto umyté. Všichni jsme umytí. Máchnu svojí kouzelnou hůlkou a proměním tě v žábu. Ale Tomáš si nerad hraje sám. Chce si také hrát s děvčaty. Ne, Tomíku. Já si teď hraju se Zuzkou. Musíš si jít hrát někam jinam. Ale Tom si chce hrát s nimi. Cítí se trochu opuštěně. Tomášku, potřebuju, abys mi pomohl. Dělám čokoládové koláčky. Někdo mi musí umýt mísu. Tomík rád pomáhá mamince péct koláče. Ale ještě radši si hraje s Pepi. Jsem zdravotní sestřička. A já jsem pan doktor. Ale kdo potom bude pacient? Tomášku! Pepa se Zuzkou mají oblíbenou hru na doktora a na sestřičku. A Tomík také. Pepa poslouchá Tomíka na prsou. Takže, teď se pořádně nadechni, pak zakašli. Myslím, že máš slabé srdíčko. Dám ti na něj náplast. Pěkně otevřít, prosím. A Zuzka měří pacientovi teplotu. Jemináčku, máš velikánskou teplotu. Myslím, že budeš muset zůstat celé 3 roky v posteli. No, víš, řekl bych, že 3 svíčky budou stačit. Maminčin narozeninový dort je hotový. Hurá! Teď ještě udělat výzdobu v obývacím pokoji. Ahoj, mami. Tady jste. Už jsem se začínala trochu nudit. Mami, nechtěla by ses projít na zahradě? A mám snad na vybranou? Ne. Sbohem, mami. Hezky se projdi, my tě zavoláme, až budeš moct jít zpátky. Úplně jsem zapomněla, jak náročné je mít narozeniny. Tatínek s dětmi zdobí obývací pokoj. Je to zábavné. Na oslavu maminčiných narozenin právě přijeli babička s dědečkem. Všechno nejlepší, maminko. Ty nepůjdeš dovnitř? Já dovnitř nemůžu. Tatínek s dětmi mi tam připravují něco tajného k narozeninám. To je hezké. Tak zatím. Ahoj. Mami, chceš už se podívat dovnitř? Moc ráda. Zavři oči. Měj je stále zavřené, mami. 1, 2, 3 a
otevři oči. Hodně štěstí a zdraví, maminko. To je ale krásné překvapení. Svoukni svíčky a něco si přej. Mami, rozbal si dárek. Uhádneš, co to je? Ne, nemám ani zdání. Otevři to a podívej se. Oh, to jsou překrásné šaty. Opravnu aut vede pes Burác. V autech se výborně vyzná. Pro pánička, to vaše auto nemá dobrý zvuk. Myslíte, že byste ho mohl spravit? Ano, ale bude to trvat celý den. Chtěli jsme si vyjet v našem autě na projížďku. Žádné strachy, můžete si zatím půjčit tohle nové auto. Moc vám děkujem. Chcete stáhnout střechu? Ano, prosím. Stačí jen zmáčknout tento červený knoflík. To je ale chytré autíčko. Než se vrátíte, bude vaše auto spravené. Děkujeme za pomoc. Naschledanou. S Bohem. Naschledanou. Naschledanou. Všem se to nové modré auto moc líbilo. V tomhle autě je spousta knoflíků. A k čemu je tenhle zelený knoflík, tati? Zkusíme to. To jsou kouzelná okna. Tati, stáhni ta kouzelná okna dolů. A k čemu je tady ten modrý knoflík? To nevím, zkusíme to. Mně se to nové auto líbí. Můžeme si ho nechat? Ne, to nemůžeme, Pepi. Jen jsme si ho pro dnešek půjčili. Ne, myslím, že bude pršet. Tak to musím vytáhnout střechu. Dobrý nápad. Uvidíme, kdo to uklidí dřív. Připravit, pozor, teď. Ha, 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 vyhráváme. Ne, nevyhráváte. Tak, co je tohle? Terýsku, hledala jsem tě. Rychle, Pepi, dej tady ho do košíku s hračkami. Tak, a teď tyhle knížky. Nádhera. Ale, co pak to tu máme? Dinosaurus. No, správně, to je dinosauří kniha. Je to Tomova knížka s dinosaurem. Tohle je Tyrannosaurus Rex. Dinosaurus Rex. Správně. Tohle je Brontosaurus. Brontosaurus. Ano. A tohle je Triceratops. Triceratops. Velmi dobře, Tome. Tomáš má dinosaury moc rád. Tati, vy oba jste přestali uklízet. Prohrajete závod. Závod. Honem, Tome, dej to zpátky do knihovny. Tati, vy uklízíte hrozně pomalu. My určitě vyhrajeme. Ne, vyhrajeme my. Vyhráli jsme. Ne, my vyhráli. Vyhráli jsme všichni. Podívejte, jak je tady uklizeno. Hurá! To je ale uklizeno. A netrvalo to nijak dlouho. 2 dospělé a 2 dětské. Dinosaurus. A 1 dinosauří. Pepa se těší, až si prohlédne věci, které patřily králi a královně. Dinosaurus. Ale Tom chce vidět skutečného dinosaura. Neboj se, Tomášku, za chvilku půjdeme za dinosaurem. Pepi, tyhle všechny věci dříve král s královnou používali.
Podívej, Pepi, tohle je královněno speciální křeslo. Říká se mu trůn. To je překrásný trůn. Tohle jsou královněny šaty. Jsou také nádherné. Podívej, Pepi, tohle je královněna zlatá koruna. Jú, to jsou samé krásné věci. Mami, a kde je královněna televize? Tehdy ještě televize nebyla. Co? Nebyla televize? Ale počítače měli, ne? Ne, neměli ani počítače. Pro pána, a co dělali celý den? Mami, kdybych byla královnou, jedla bych tolik dortíků, kolik bych jen chtěla. Pepa si hned představuje, že je královnou. Vynikající. Je libo ještě něco dalšího, královno? Ano, nějaké koláče, prosím. Zajisté. Tak pojď. Už jdu, tati. Tati, já jsem královna Pepi. Když se mnou mluvíš, musíš se poklonit. Hluboce se omlouvám, vaše královské veličenstvo. A co vy děláte? Jsem váš tatínek.